for them. Sem a to... A nebo... Potom. To dnes si tu helmu, ještě nejde. Tady jsme přeparkovat, protože jsme zaparkovali zbytečně daleko. To je super místo a mamka zaspala a Borec na to vyberá. Ale trvá. Šup tam a nevyparkovala, že nebo. Zaparkovala, šel, bo. No, no. Na nic nečekal. Zaváhá, nežere. Pojď, helmu. Helmu. Halo. Takhle se tady šponuje modelka naše. No, selfiečkář. A co? Až? Vydrž? Otro rato. Sí, voy a esperar, me vengo, si no hablo contigo otro ratito. Por lo menos. Can you try on if you like it, madam? You see how you look? It's very, very fit and slim. Všude jsou tady krásné obchodky, krásné kavárničky, nádherné kožené věci mají. To je neskutečné. A že v takovém vedru, ale? Taký mi to je zima, jako v nám taky byla včera zima přece. Nefala? Se ochladí na 20 stupňů. Gracias.
Gracias. Hasta luego. Koupila jsem si krásnou košili. Nejlepší muž na světě. Fakt, je to hezký. Oni jsou tak hrozně hodní. Je krásná ta košile. Je, sluší ti, je to pěkný, no. To takhle musíme narazit to, vždycky jakože něco. Dvě další kožené věci, to možný. Další oříšky zase. Tady jsme jeli na motorce před chvilkou. Tady je ta nejkrásnější ulice nahoru. Tam San Sebastián. Tady. Nebo ne? Jo, je to on. Tady, San Sebastián. Tady mají úplně nejhezčí oblečení. Všecko. A v zimě, že i 3 stupně třeba. To si uděláme fotku tam je hezčí. Za milion, nevím, co můžeš. Wow. Jenom 5 minut. Jedna hodina, teprve asi. Nebo čtvrt, nebo tak něco. Všude tady ty bílí. Ono je to nejhezčí, tady nejpraktičtější totiž. Budeme vám se koupit ještě jednu kartu, se nevzal. A neuvěřitelně, že se může najet autem. A voní to bude všet. Všude to voní, krásně, úplně nádherný. Kytky nebo výborný z ránu. Je to pokud, ne? To je můj červený jívej. Jo, já jsem to viděla. Hezký na vrchu. Pouká hezky a vlaje vlajka. A máš tam toho bula. No, hrně, to je tak pěkný tady. Co, tady stojí aut? To je na pohodu. Normálně se zaparkuje, normálně se sem najede. Je krásná ta košile, co jsme koupili. Sluší ti. Moc hezká, moc se mi to líbí. Taky hned mamko nepokydá něčím? No, musím být hodně opatrný. Mám, tak si dám ubrousek kolem sebe, si ho motám. Tam našel, tam je co hezkýho. Ale
ulice? Možná. Ty to nevíš? Kale je ulice, ano. Vole, vylezem o balkon. Tady mají takový hezký šaty, vidíte? Jo, do nějaké s hezkým výhledem. Výhledem, jo? Tady ne, Miško. Tady, to, tady jsou mnohem hezčí restaurace než tohle. Ten je vážně chudý. Ano, tak to je dobrý. To si vyfotíme. Poštačku vysmátou, vole. To jsou nejskruzenější lidi, když chce jezdit tam docela v pohodě. Ale poštačka, vole, a vysmátá, vole. V takovým medru, v takovýhle lokalitě, ty jo. Uličky úzky a on se směje, vole, v práci a směje to. Ani se nedíme, to nebudeme brát. To jsme neměli jak odvést kožešinový límce, ty jo. Já jsem čičel v Americe, že zimní kožená bunda a tady mají jenom kožené bundy. Tady byla ta ulice. Tady nás bude lákat možná, ale podíváme se vlastně, jaký že výhled tam bude, jo? Jo. A good table for the good view. Tam se byl si filmu, ten tváří, mám tady si tu kapelku to. Já si sednu senka, ať mám takhle výhled. Nebo jak ji tam předělám, tady vedeme. Ukázal, co spotila. This is for you. Where you come from? República Checa. Ah, República Checa. Muy bien. Pero habla español un poco, ¿no? Un poquito. Poquito. Muy bien. Mira. Vamos a poner cuánto va a llevar chuletón para tu marido. Acuérdate de dónde está el
Delirium. Delirium. Tady jsme papali, tady nahoře. Tam, jo, Bella se... Copia. La Bella Copia. Zima. A úplně chladno. Chládek, no. Ale tady je vedro. Mně je teda příjemně. Já už jsem se úplně aklimatizovala a je mně příjemně. Naopak v tom stínu je mně zima. Ale hezky, jak stíně. To je fakt kouzelný tady. Jsme neviděli ty oslíky a ten Mijas jako je mnohem větší, to jsme ještě neprošli celý. Tady mají koně, ještě nevíme, kde mají ty oslíky. Jsme asi ještě na druhé. Hej, tam. Počku, počku, ten mobil. No. Aha. Nebudu mluvit oslíky. Oslíky smrdí. Počkej, jsem tam pan. To žádný pana nevidím.
Vidíš nějaké bána někde? Já ho nevidím, teda tak si palmu hlavně a kopec. Kopec. A jde to ještě na výšku? To je fakt krásný. To tam no je, jo, to bylo hezké. Větší, ale to je jakože klasický město. Mají to jenom maličky, to nám mají Nercha. Teda. A Nercha je teda ta u moře. Jsem si to popletla. Nějak asi tý městečka nebo co. Tohle je Mijas. Tohle je Mijas. No, Mijas je malé. Tak to je nějaká jinde, tam jsme byli. Tam je ta vyhlídka z toho Balkon de Europe, nebo taky jak se to jmenuje. Jo. Byli jsme od něj 1,2 km. Tady mají chlapu. No, se na ně podíváme. Někde slyším. Jo. No, jdeme za něma. Můžeme se povozit tady někde 15-20 minut. Jo? No, jasně. Co? Tak jak se? Tak jo? Tak mám koník, ukázal všechno. Na části koníky takhle je zpěkný záběr. Oni budou smrdět trošku. Je paní mu dala pusínku. Ne. Jo. Ale jak se mu to líbí, dívej ty jo. Mm-hmm. Dobrý. Můžu taky pohladit, já tě natočím. Mm-hmm. A pojedeme teda se pravě. To je jedno kde, někde nás pobozí. No? No? Pohlaď si ho. Za ouškem pěkně. Jak si dupl. Tak co, pojedem? Pojedem. Tak si vem tu kameru. Na zhaslatý. Co se stalo? Ještě zahykej. Ještě zahykej. Jsme ještě nejeli. Oslík nás ještě nevezí. A neviděla by. V klidu jako můžeš střebávat a vidíš věci, které normálně jako nevidíš. No ale jasně, tak. Takže jako dobrý. Se vyfotíme to s motorkou. Osla s motorkou. To je náš kuchař. Náš kuchař. To je náš kuchař, to je nám vařit.
A tady máme svého oslíka, černýho. Tady je náš. Tak víc, aspoň se díky nám prošel. No jasný, tady jo. Stál. Ne, ale tak ty vole, tady bude. Tady je. Pražený mandle, to honí právě. Chlupatý. Já bych jel kam na pláž ještě, se chlupat. Já tu benal má, nevím, když se vyvozu, protože tam to jsou mi paneláky jenom. Koho to tady má? Kdyby to byla vrata. Tady to má nahrání. Tam ještě půjde na to. To je tak hezký městečko. Jo. A to líbí. Máme takový křesílka udělaný hezky. Wow, má někdo pěknou terásku. To bylo vyhřiště přímo. Nádhera. Kolik lidí se tady podepsalo na ten strom? Ještě rychle.
Já to vidím, po tom nápisu. Po tím nápisu leze štěrka, no. Dělá, že tam není. A úplně to vidím až v oce, jak má ty přísavky. Ty. Jo. Úplně... Ty seš... Sorry, no. Vidíš, jak mají zase hezky parkování udělané. To je celý parkovací dům tady to. No, ten je krásný. A jak je schovaný? Vlastně jako pod náměstím takhle. Tam byly vlastně toalety, veřejný, myslí. Tady je to jak na dlaní, určitě. No, teda. A tady je pěkný, ten park. To je taky tohle, to je takhle. Ten park s tím výhledem, to je pěkný. Ano, teď jsme to ztratili, vole. Portrét? Počkej. Tak? Dneska bych si chtěl jako vykoupat, no, protože jo. Tak je to naposled vlastně. Tak naposled je Valenci, co bych chtěl opat. A tady jo. A je, ne? Zarajtuj, ne? Ježiš. A mu jak na koňovi, ne? Kurva, zahop se trochu, ne? Ne, nebudu dělat takový kraviny, ne. Jaký kraviny, ne? Jako doma. To nedělá, tady jsme na veřejnosti. Je tady hezky.